Páni, tobě to jde. Čusá, kvetičky. Ahoj. Ahoj. Takže máme pro vás nějakou gumičkovou challenge. To neroste. Viděli jsme tu u Hogiho a ještě u pár zahraničních youtuberů a celkem se mně to líbilo. Takže jsem si řekla, OK, s kým jiným to neudělat, než s mým s banánem. Štěpečko. No. Takže jde o to, že si prostě na hlavu navlečete gumičku. No, prostě tak. Služi. No, navlečete si ji sem. A můžu sem? Můžeš ji sem, ale prostě na obličej. Taky. Nebo na krk, budu ti to stříhat na krk. Jo, no, přesně. A třeba to nebude tak temný. Budeš mít cucflek. Jo. No, ale já ti to budu natávat až někam sem, že jo. No a ten jakoby druhý říká otázky a já počítám třeba do 10, blablabla. A pokud to do 10 prostě neodpoví, tak já jim natáhnu tu gumičku, pustím a střelím jí. A musí to být správně, nebo? Ano. A nebo aspoň správně. A jako o čem mám být ty otázky? O čem tolik? A to když to nebudu znát. Tak to je špatně. To je špatně. Ne, budeš je znát. Já se bojím. Já taky. Takže pravidla snad má jasný. Já si to sudám. A když začínáme? No, nejdřív si to nasaď. Au, dáme si to za palušky. Co jsem Jsi svině. A mě to bude nejvíc. Jo! Ono to vyšuje právě. Jo, no. Tak dobře, tak si to necháme tady. Necháme si to na čele, protože jsme ženský a jsme padavky. Máš mi to dělat takhle na hlasy, ale to v pohodě. Ne, já to moc ouškám jako Vinetu. Vinetu a Olčetrem. Tak začínáš, dáváš mi otázku. Otázku, jo. A musím počítat 10 kilo? Tak ty budeš počítat 10. Tak, řekni mi, jakou barvu mají moje ponožky? 1, 2, 4, 5, 6. Šedou! Jsem měla nahoře měla to že? Já ti na ponožky nekoukám. Měla bych začít. Takže mám bodík. Co mám napsaný na levý ruce? Doktor Who. Dobrý. Takže. Já jsem ani nepočítala. To je zatím to dobrý. Zatím máte nejsi těžké otázky. To jsem ti říkala. Jaký berle máme doma? Nehodově žlutý. Jo. Jo. Jak jsem oddychla za mě. Tak ne. Který den jsem narozená? 23. listopadu. To bylo blbý, když jsem nevěděla. No, ty kluko, to bys mě ranila. Jakou barvu máme školy? Lososovou. A pro ty dementy, co... Nekladina, růžová. Ne, losos. Losos má do oranžová. Ty jsi lososová, já jsem lososová, i naše škola je lososová. Je to lososová. Oranžová trochu, ale... No, to je jedno, je to lososová, prostě jsem vyhrála. No. Kde se pořádá For Fans? Počkej. 10, ale 9, 8, to je v 6, Letňanech v tom, 5. jak se to jmenuje? To je dáčko. No, vlastně. Ale dobrý, stačí mi Letňany. Dobrý. Já jsem na S tím mi to podělal, se tam budu mít čáru. Tak pojď, říkáš. Au. V kolikátém patře bydlíme? A nevíš?
12. Krát 2. Nevím. 10. Jo, aha, 5 krát 2. Ne, tady mi to já jsem si někde, já bych tě nebrala za tu kůži, víš. Ježiško, ona mi snad vypálila mozek z hlavy. I když tam nic nemám, ale ježiško, Ty vole. Jau. Sorry, ale jau. Jau. Ježiš, to ono dá něco těžkýho. To vidím. Myslím, že to víš, ale když to nebude. Za co hraju fotbal? Za ďáblece. To je tak pojď. Ježiš, to pálí. Promiň, já myslím, že to víš. Jsem to Tak, jsou tam kolik je dlaždiček. Ne, to bych nevěděla. Cože? Tak. Na jaký zastávce metra stojí... Tak ne. Ne, řekni to v pohodě. Já říct ten kůň. Na Václaváku? Muzeum? Jo, na Václaváku. Takže... Zoro. Kam jedu 7. až 13.6. Do Pardubic? Ne, Do Liberce? 10, Nebo 9, do 8, Plzně, do... 7, 6, Co to máš? 4, 3, 2, 1. Do Londýna. Jo, jasně, nejde do Londýna. Prej, Pardubice, Plzeň. Liberec. Jaké ti to taky budou muset tam asi. Že to Ježiš, to pálí. že jo. To je, jak kdyby ti někdo vystřelil mozek do hlavy. Tak jo. Tak jo, tak promiň. No. Jak se ty? Ježiš, mi něco spadlo do oka. Já se doptát. Královinu zase ty. Aha, dobře. Jakýho učitele mám jakoby nejmí ráda? Vojtu? Mám učitelku. Stehnovou? Jo. No, ono je to takový obojetný, ale okej. Tak jo. Jakou učitelku zase já nemám ráda? A není to stop. Chodíkovou. Ne, 10, 9, 8, 7, Drahokovou. 6, Bartákovou. 4, 3, Je to z druhé stupně? 1, 0. Bočková. Já si to říkala. Já vím, že jsem to říkala, ale já myslím, že to říkáš jako, že ji fakt nemáš ráda. Jo. Úplně takový, jo. Ježiš, jak celá dodává. Ježiš, já se bojím, až to nezapovím, ale mi to natáhne, až někam ten auto mě dopustí. Jo. A mě to vystřelí do té zdi. Ty máte tím nějakou Kolik mám mít otázek vůbec? Já nevím, říkej, kdo apeluje. Tak ještě řeknu já a ty. Tak ještě nechám 2, tak ještě. Tak rychle. Tak ti řeknu třeba, Ty máte pro mě. kolik máme na chalupě. Tvý chalupy jsem všema nebyla. Kolik máme na chalupě? Ne, tak tě zeptám. Měli jsme na chalupě ovce, kozy, Máte něco furt? podobného. Ne. Dělala se fotky. Ano, měli jste. Měli jsme. No, tak jak? Takže jsem vyhrala. takže. Ale to je na ano nebo ne, to je divný, to nemůžu přece říct takhle. To je jedno. To je jedno, To je jedno prostě. Ty Bogo, já nevím. Dobře, takže... Kam se chystám 4. až 5. Do Pardubic. 10, Do Liberce. 9, Co to říká? 7, Do Plzně. 6, Jen se napadá. 4. až 5. 4.
4. až 5. Vlastně ježiš na to, já jsem na fakt. No dobrý, sice jsem to nepočítala, jsem kdyby to bylo za limitem, ale OK, dobrý. No, dobře. Takže já vždycky neposlouchám na datum, ne, jenom slyším takový... Ne, ty jenom slyšíš, kam pojedeš. A ty proč pojď vole. OK, ale jak poješ do Pardubic, že? ne, do Pardubic, do Liberce. No tak jdeme, to je říkám, že to je celá Pardubice. No tak pojď. Co tě zeptám? No, vůbec nevím. Tak se ty zeptám. Tam, kolik je mojí ségře? To bys měla vědět, protože chodila do třídy s Kesianem. 16. Oh, sorry. Kesianem je 16. Počítej to. 10, 9, 8, 7, 6, 17. 5, 4, 18. 3, 2, 1. Ale dobrý, to už bylo po limitu. A nebylo. Bylo, si počítala blbě. Umíš počítat, ne? Ježiš, to bude nějaká nová. Ježiš, to se rozpí, počkej, drž to. To bylo od doucha. Jo, ty až mi to vystřelilo na planetu Zemi z hlavy. Počkej, to už jsme dali ty 2 otázky. To je doucho. Ne. Dali. Počkej, ještě jedno, ne? Jo. Víš, asi úplně. Jak se jmenuje můj pes? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, Sydney. Poslední a legendární. Dej ty prsty dolů. No, jasně, jo, tak mám 6. Počkej. Jo, je to dobrý, tak už si to sundáme, protože už je to fakt bolí. Takže to je konec. Konečně. A těmi ty gumičky, které se dávají přes na hrnce. Sakra. Náplň se. Já nevím střílet. Proč by se to dávalo na hrnce? Au, jak se střelí? Já nevím, jak se střílí, nebo že tak ne. Už se střelí, takhle se střelí. Ale to, ne, tady to je tvoje, tahle je moje. To je pravda. Jo, to je pravda. Sakra. Tak tohle už je pravda. To není správně. No tak, Páčko. Fáčko, uvidíme se v dalšího videa. Jo. Pokud se vám to video líbilo, nechte like, koment, anebo odběr. Odběr je nejlíp, taky like. hlednutí, komentář, všechno. Všechno je dobrý. Všechno je dobrý. A dislike se nedává. Dislike ne. Ne, to zase týden mi tady bude psát, že někdo nám dal dislike, já už Přesně, já pak budu prostě brečet doma a jako nedáme to schvát, chápete to? A... Špatně. Chudinko, máš tady skořici. Fakt. Jo, tak čusá. Ale...